Strana 52, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle vzoru doplňte tabulku. Tabulka má zase dvě části. První část je o převodu litru na decilitry a zpátky. Druhá část o převodu litru na hektolitry a zpět. Tak té první části si otevřu tenhle žlutý rámeček. 1 litr rovná se 10 decilitrů. 2 litry, dvakrát více, 2 x 10 rovná se 20 decilitrů. K násobenému číslu připíšeme nulu a je výsledek. 40 litrů, 40 krát 10, k násobenému číslu připíšeme 0, 470 decilitrů. Obráceně, 10 decilitrů rovná se 1 litr. Čili 20 decilitrů je to 10 krát méně, dělím 10, ubírám nulu, rovná se 2 litry. 470 decilitrů dělím 10, ubírám nulu, rovná se 47 litrů. Tak ještě si to tady jednou připomenu, decilitry, litry. 10 decilitrů je 1 litr, čili děleno 10, 1 litr je 10 decilitrů násobeno 10. Čili tady budu násobit 10 a dělit 10. Násobit 10 znamená připisovat nulu, dělit 10 znamená škrtat nulu, odebírat nulu. Tak, 26 litrů rovná se 260 decilitrů, 260 decilitrů rovná se 26 litrů. Tak, první nebo ten B sloupeček, 120, čeho? Decilitrů rovná se, a převádím na litry, a, děleno deseti, že jo? Mhm. tak, děleno deseti, škrtám nulu, 12 litrů. Tak, 93 litrů, 93 litru rovná se, převádím na decilitry, násobím 10 připisuji 0, 930. 930 decilitrů. Tak, tady už si to psát nebudu zrovna do tabulky. 260 decilitrů rovná se 26 litrů. 2 litry rovná se, kdo mi napoví? násobím 10. 20 decilitrů, 100 decilitrů rovná se, dělím 10, 10 litrů. Tak, tohle už potřebovat nebudem, protože jdeme na litry a hektolitry, k tomu si otevřeme jiný žlutý rámeček. 1 hektolitr rovná se 100 litrů, 2 hektolitry rovná se 200 litrů, protože to je dvakrát více a když násobím 100 tak, připisují k násobenému číslu dvě nuly. 100 litrů rovná se 1 hektolitr, 200 litrů, je to 100 krát méně, když dělím s tém, 0, 2, ubírám, rovná se 2 hektolitry. Tak ještě si to tady napíšu, takže litry převádím na hektolitry, 100 litrů rovná se Jeden hektolitr dělím stem, 1 hektolitr rovná se 100 litrů násobím stém takže tady budu takhle dolů z litru na hektolitry dělit stém tady budu násobit stém 100 700 litrů rovná se 7 hektolitrů 7 hektolitrů rovná se 700 litrů tak 5 Hektolitrů rovná se, kolik pak litrů násobím stem, k násobenému číslu připisují dvě nuly, rovná se 500 litrů, 100 litrů rovná se, no tak to je jasné, dělím stem 1 hektolitr. Tak a ještě další přímo do tabulky. 3 hektolitry násobím stem. 300 litrů rovná se 800 litrů. Rovná se 8 hektolitrů. 10 hektolitrů násobenostem rovná se 1000. Tak. No a teďka ještě řešení, jestli jsme to dělali dobře. Jo, vypadá to všechno správně. Tak, já si myslím, že teď jsme se zdokonalili v převodech z litrů na decilitry a obráceně z decilitru na litry a z litru na hektolitry a obráceně z hektolitru na litry.